Tak já vás vítám k nové záři Resident Evil 2. V minulém díle jsme se podívali, jak vypadá taková prostě tradiční klasická rodina, vlastně prostě klasická rodina večeře, a jsme se podívali, jaké jsou problémy ve vztahu, a dneska uvidíme, co tady vlastně pro nás má tato hra přichystaný. My odsud půjdeme už do prdele, spali jsme ze židle, bába to má v píči. A jo, já jdu odsud pryč, páč se mi to tady vůbec nelíbí. Jak jsou nějaký dveře, ukáž? Jsou luknutý z druhého hledu, půjdem tu dma. No do prdele. On má lopatu. To je ten mužný chlap. Hej, Jacku. Do prdele. To jsem si nemyslel. Ta večeře byla nádherná, super. Chutnala mi. Pak mi chutnala. Moc. Okay, have it your way. Jsi Jacku? Jackie. Já musím obejít. A ty debile. Ha? Jo, no do prdele, kurva drát. On běží s tou lopatou, kurva drát. Mám klíč, ale stejně jsem prostě v píči. Vy blázne, to je napínavý. A tady ten. Hajzl. Já můžu nic dělat, já potřebuju. Jo, tam je ten poklop takovej. Já doufám, že něco vidíte, protože ono to je dost tmavý teďka. Z nějakého důvodu, jako přijde to takový dynamický, že to je tmavý, ale... Ale tak tmavý by to být nemělo. Takže on se mají ten Jack nepůjde. It's crazy husband and wife from before. Ethan. Co je za zvuky? Tam. Oh, jak o mě ví? Jak o mě... Cože? Jak o mě... Co? Já? No ty jsi mě napadl. Nech mě bej. Nech mou no... Moje noha! Oh, hele, absint. Prosím, Jacku. Prosím, Jackie. Buď hodnej. Dej si nohu zpátky, tady absintem. Absin všechno vyřeší. A jasné. No, v pohoda. Teď si tím líp. Je ty seš ale fakt, že... Pokot. Tě seru, ty seš prostě postih. Jseš prostě, že je monkey. Nech mě bejt. To je zanech tohle protiprávního jednání, Jacku. Kurva, nech mě, ale proč se ten poklop neotevřel? Dělej. Ha, naser si. Kámo, chytnu infarkt z tohohle. Tupec Jack. Už se s ním nebavím. Myslel jsem, že to fakt, že to mužnej chlap.
Ne, zklamal mě ten člověk. Hrůza a děs. Co ti jebe, dejte mi... Uuuuj, ponožky. Jasný, to ale používat nebudu, nejsem pusí. Dejte mi nějakou gunu, nějakou tu... Hele, main house. Tady telefon. Co je tady? O, lockpick. Nice. Co můžu zkombinovat? Jo. Vlastně tady se to kombinuje... Takhle, jo. Tak každý jeden si rovnou dám. Uložím to. Prosím, nevypínej svůj počítač. Tak. Já tam nechci jít, ale. A hele, pozor, telefon. You did good, Ethan. Zoe, right? And what the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Nice, tak já jsem přišel o ruku, to mi dali zpátky touhle se šívačko nebo co to je, přišel jsem o nohu a to jsem si dal zpátky absintem, kde je ten Jack? Mám úkol, go to the main hall. To je tady. A tam se dostat nemůžu. Myslím. Tam potřebuji nějakou sošku. Hele, moje krev. Každopádně. Přeškrtlý, vole, to je nějaký, vole. No, tady něco potřebuji. Tady další ta hlava. No, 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 a co mám jít, vole? A? Hej! Policajník. Strážníků. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons call. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. No tak to jsem zvědavý, jak doborám, vole, Jacka, když on má lopatu a já mám nožíček. Švýcarský nůž, vole, tady nějakej. No tak ukaž, vole. Tady to přeřízne, vole, tady tu tejpu. Flex tape. Tady to byla flex tape, ale to nám kdyby bylo. No, jsem tady. Hey, we gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Why don't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait. No, do prdele. Mám gunu. Mám klíče od auta. A nasedám do svého auta a jedu odsud pryč. Já nehraju, Jacku. Nehraju. Nehraju, Jacku. No a teď tě srazím, vole. Co je, Jacku? Co je? No pojď, ne, vole. Bavíš se, vole. No já se náravně bavím už.
A tak krásný auto, a kvůli to by ho mám dojebaný. Kde se ješ, vole? A kurva. Dík. Vybíral jsem ho sám. Já chci odsud pryč už. No do prdele. Ty seš magor. Tak jdeme. Já jsem taky ready. To je debil. No tak ty seš tupec, Jacku. Papa Jack, vole. Se zajebal se zo svá sám ty tupou na jeden. No tož to je milý, to že ano. Jejda, hoří, hoří. A já potřebuju... No to si ze mě až srandu. Tak pojď. Já mám gunu, víš už. Co je? Ups. Co je, Jacku? Co je? Co pak? Co pak? Dostal jsi jak malý dítě. Kdo si přebiju? Pohoda, tady to ještě polútím třeba. Co tady? Krásně. Máme tady absintík. Chemikofluid. Pohoda, já jdu pryč. Ale ne, už jen nech, prosím. No samozřejmě nesoudím. Hodně štěstí, Jacku, a jo. Oh, náboje do shotguny, do který nemám. Nemám shotgunu, ale mám do ní náboje, tak to po nich budu házet. Ukážem tady to po ně, vele, bíka, nevím, co to je. Stupi to presto. Teď to jumpuj. Jumpuj to jak svarta. Zastav to a dělej. Počky, počky. Teďka půjdeme do té main hall, já chci zdravit, no počkej, já chci zabít ještě to. Tady. Tu máš. A jeden byl ještě tady úplně napravo. Už je papaček se docela předvedl, jakoby, no, nebudu lhát. Tady ještě jeden. Tak. Super. Up tam tady toho bíka. Ty blázne, main hall. O, to víš jo, budu tě šutit určitě. Gunpowder. Jo, to se taky dělá, myslím, že... Dám chemical fluid a gunpowder, jo. Co? Co je do píči? Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. No to doufám, že mi ještě zavoláš. No počkej. Jaký noviny? No jasný, já noviny nečtu. Co? Jo, už vím. Už vím, na co to je. No počkej. Takže teďka, co tu máme? Odejdi z tohohle hauzu. Dobře. To já si ještě pamatuju, kam patří tady tento klok. Takže to tam zajdeme dát. Kolik mám nábu do gluku? 24 nábu do gluku. O, hele, jsem tady nechal ten. Nechal jsem tady herba.
Tak, super, to máme jednu hlavu. A tam jsou vlastně tři hlavy na těch dveřích a máme jednu ze tří. A chudák policajt, ten už umřel. To je jenom podle mě proto, že je černý. A rasista Jack, to je hrozný. Tak, chybí nám teda ještě dvě hlavy. Jo, to zabouchly ty dveře, už jsem se lekl. Asi úplně fungovat nebude. A easy, dostal jsem achievement. Oh, brokovnice. Ale to nepůjde vzít, řeknu to vezmu, jak se to zavře za mnou. Taková finta na mě. Já bych potřeboval... Ale ne, zase tady bába. Chtělo by to chtělo by to safe. Co? Ale Margaret. A tady ty zvuky jsou dost takoby creepy. Do toho se bojím. Mám brok... A já nemám brokovnici. Co tady? Margaret, move the piece of shit hippie we caught from the hall to processing area. Ajo. Nečum. Ale. Jasný, ale tady potřebuji klíč se štírem. Nebo co to je za... Za rybu. Ty blázne, další hlava. Dobr. Jasný. Můžete přečíst, když tak stopněte. Tady v koši už nic není. Televize. Mia, nahrávka, jo? Super. Tak jo, tak si tady pustíme ještě, že Miu nahrávku, ale... Další nahrávec, doufám, že nikdo nevyruší žádný jack. Ethan, please watch this. Aha, tak kdo tady jako na mě připravil, jo, ale... Tak vlogísek. If you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Fuj, panenky, nechte mě být, ale... Čeho ona za mnou nejde? Nebo jo? Už si před ksichtem zavřeli dveře, no. Cože? Tak s dětskama se nebojím už vůbec. Pičo, cože? Jebe ti. To kde se tam objevila? Však byla celou dobu za mnou. To asi tady čupru. Se zamklo? Takže jo. Schoval. What have I done to deserve this except open my home and feed you? Jsem tady. No, tu nejsem. Pak ne, čestný skautský přísám, nejsem tady. I don't understand you at all. This is a gift. Zavřu za sebou jako hodný to. Tyhle. A zas tady.
kurva. Pryč, ale já ti tady nechcu. Nejseš tady vítána. Ethan boy. No už jdi pryč, vole. Zajistíš mým časem, ty svině. Jsi odešla? Kámo, nerobím kaj. Nejde sem, že ne? Nikdo není na terase, paní Margaret. Nikdo. Masti pryč už. Tady jsem zakempenej, vole, jak... Adolf Riesler. To beká ta bába, vole. Ne, zas tady. To nic není, chápeš? Odpalkuj. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. Už leftla. We open our home. We open our hearts. And what do you do? No to nezajímá, co jste udělali, prostě jdi do prdele. Že by? No super. Leftla. Tak ukáž. Uděláme tady, že Spidera. Takhle. Spiderman na stěnu. Super. No a jdeme se plížit tady stěnama, ale tajné chodby. No tak propíš se rychleji. Teďka asi vidím, že vidíte úplnou píču. Ale fakt to taky, je to strašně tmavý, no bohužel, a když to je zase moc prostě světlí, jak to vypadá úplně na hovno. Bohužel. Ty vole. Co se tady bereš? Co se portuje? Nechci její dar. Přijímám dary jenom V-Bucksy, ale nic jinýho. Only V-Bucks. We love you. Why can't you see that? Embrace us! Já mám piče, ranuju. Vyně. No, už tam nejsem. To takhle, jo. Kurva. Where do you think you're going? Kurva. High kick. No nic, vole. Ty vole. Bizon. No nic, tady jsme se podívali na kazetu my a jo, tohle pro dnešní díl bude všechno, se mi to líbilo, pokud ano, zanechte like, odběr, komentář a je to všechno, děkuju a mějte se u příštího videa, čau.